Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a s novou již třetí sérií ze hry Total War Warhammer. Začínáme novou sérii, protože se objevilo nové DLC s názvem The Grim and the Grave, které rozšiřuje poměrně docela dost dvě rasy. Již dostupné rasy, takže žádnou novou nedostáváme, jenom rozšiřujeme již stávající, a to hříši a upíří hrabata. Já jsem si říkal, za kterou z nich si zahrajeme, a vyhrála to hříše, protože ta už mě lákala od začátku, ale vzhledem tomu, že tak nějak všude jsem viděl všechny hrát za hříši, za trpaslíky a tak dále, tak jsem zvolil prvé zelenokožce, pak přišli na řadu bestie a nyní teda se dostáváme k hříši, protože jsou tam noví hrdinové, jsou tam nové jednotky, tam řada dalších nových věcí, pojďme na to. Máme novou kampaň. Velkou kampaň, protože škoda, mohli přidat třeba další kampaň, ale evidentně tyhle ty kampaně budou přidávat až v případě, že v tom DLC bude nová rasa. Takže máme zde velkou kampaň a ta je naštěstí opravdu velká, takže i když hrajeme víceméně stále tu samou kampaň, tak vzhledem k tomu, že ty jednotlivé rasy mají úplně rozdílné systémy a rozdílné lokace kompletně, že jo, když si srovnáme zelenokožce a bestie a tak dále, tak je to úplně o ničem jiným, tak i přesto, že hrajeme stejnou kampaň, tak to bude pocitově trošku jiný. Tak, říše, opět to bude fungovat úplně jinak, než zatím, co jsme byli zvyklí. Přece jenom zelenokožci a bestie jsou si daleko více podobní než řekněme trpaslíci nebo právě říše. Ti mají trošku, si myslím, jiný systém hry, hlavně v té strategické části. A samozřejmě to bude i trošku jiný v té taktické části. Fungování národů. Takže můžeme zabírat pouze území, které náleží frakcím upíří hrabat, nebo jakýmkoliv lidem s výjimkou norsky. Máme úřady a šlechta, tedy naši hrdinové, může být jmenována do úřadu a tím získáváme unikátní tituly, ale hlavně bonusy. Takže takový to jakože minus 10% něco, minus 5%, plus 5% něco a tak dále, to bude zajímavý. Takové šikovné využití šlechticů, nejenom pro boj, ale i pro tu strategickou část a technologie samozřejmě. Lidi budou hodně závislí na technologii. Řekl bych, že orkové zas tak jako úplně na tom nelpí a ty bestie, ty to mají, si myslím, takový víc promakanější. Přišlo mi, že je to podstatnější pro ně ty zelenokožci, to je spíš fakt o počtu a o kvalitě těch jednotek, než o těch technologiích. Styl hry, takže můžeme vytvářet konfederace, jasně připojovat je k císařově frakci za pomocí diplomacie, což bude asi hodně důležitý. Nemusíme všechno vyvraždit a vyhladit, ale je důležitý se taky vyhnout boji, když to bude možné, a ušetřit jednotky a rozšířit říši. Roztříštěná říše, takže je tam spousta malých provincií a musíme je víceméně dát dohromady nebo je porazit a prostě vytvořit jednu velkou říši. Máme mnoho nepřátel, což je trošku teda blbý, ale mělo by to být v pohodě. Tak, Hishův Luminark. To je, myslím, že jedna z těch nových jednotek. Mám ký pocit. Myslím, že jo. Myslím, že to byl právě válečný vůz, který přidali. Průrazné střelivo Solheimův světelný výboj. Wow. Magická aura. To se mi docela líbí v tom světě Warhammeru, jak se tam ta magie mísí s tou technologií. Je to v podstatě taková jako až průmyslová revoluce ve středověku spojená s magií a s fantazí. Je to docela zajímavý. Pak tady máme rytíři na demigryfech. To bude nějaká těžká jízda. Schválně, jestli umějí lítat. Nevypadá to, že by uměli lítat. No a pak samozřejmě elitní jednotka, kterou znám i ze hry s miniaturama. Parní tank. To je docela šílená jednotka. Tak, dobře, pokračovat. Vybereme si našeho vůdce, našeho hlavního hrdinu. Máme tady na výběr císaře Karla France, což je samozřejmě volba taková se nabízející, ale
Vzhledem k tomu, že vyšlo nové DLC, tak si zvolíme spíš toho nového hrdinu, což není tenhle, ale je to tenhle. Je to Volkmar Pochmurný. Má hezkou orlici. A umí řvát. Je to schopný velitel, silný v boji zblízka, to se bude hodit. Může si odblokovat vozidlo. Sigmaru válečný oltář. Wow, to bude asi ono, že? To vypadá jako ono, to je ono. Může si odblokovat silná vylepšení pro jednotky Flagellantů, což je další nová jednotka, která se objeví v tomto DLC. Flagellanti. Rozervané duše. To jsou takový fanatici. My se na ně podíváme zblízka, až budeme v bitvě. Účinky frakce, náklady na udržování jednotek, to má právě tenhle ten Volkmar. Minus 15% pro Flagellanty, takže to bude dost možná tvořit páteř naší armády, i když já jsem si teďka zahrál chvíli a spíš mi tvořili páteř šermíři a kopíníci, ale uvidíme. Síla zbraně plus 30% pro Flagellanty, no tak to prostě musíme využít. No. Že se nacházíme tady, pokud se nepletu, tak tady by měly být někdy zelenokošci, že jo? Jasně. Jo, tady máme černý krak. Obtížnost necháme normální, nejsme žádný tryhardi, prostě si to chceme užít. Nebo aspoň já, komu se to nelíbí, tak může odejít. Nikoho tady nedržím. Jestli se chcete koukat na někoho, kdo jede na ultra hard nebo legendární obtížnost, nebo co tam je, tak tady to rozhodně nenajdete. Vždycky líbily ty jejich jednotky. Zbroje. Mají ty pergameny. S tou pečetí na té zbroji. Super. Kvalita stojí za prd, ale mám na cestě novou grafickou kartu. Takže snad následujících do toho kecám, co? Sorry. tank, jeden tank, druhý tank. Ještě tam kotel tam funguje. Snad v následujících dnech další videa budou natočena s novou grafickou kartou a ta kvalita bude lepší. Hlavně v bitvách. Tohle je kříženec Mediva a Descarda Kejna. Že by pohřeb, nebo spíš nově jmenovaný císař. Oh, ty jezdci. Paráda. Ježiš, jak se jmenovali ty s těma kladivama tamhle vpravo. Sakra. Moždíř. Jo, to je pěkný. To je pěkný, to se mi líbí úplně. Nově korunovaný císař Karl Franz sice osvobodil obléhaný Altdorf od zelenokošců, ale v hlavním městě stále ještě panují zmatky a císař tam musí zůstat, aby ve městě nastolil stabilitu. Požádal proto svého nejsilnějšího spojence a vůdce uctívače Sigmara Volkmara Pochmurného, aby se vypořádal se situací po úspěšných volbách. Volkmar musí zasáhnout proti secesionistům na jihu a proti pobouřeným stoupencům Ulrika v Midlandu. V Midenlandu bude to chtít pevnou víru a nezdolnou zuřivost. No jo. Těžká to situace v říši, roztříštěná země, spousta malých provincií, která si nárukují vládu. Time of crisis for the Empire.
Secessionists hostile to the election of Emperor Karl Franz. Ah, tady jsou secesionisti. Vzbouřenci. If you are to pursue the ideals of Sigmar and purge chaos from the world. To the north, Boris Todbringer of Middenheim. Boris Smrtonož, toho známe z Bestií. Koukám, že nikdo ho nemá rád. I proti císaři kuje pikle. Snad nějaká nová bojiště by se měla objevit taky v DLC. Úplně jsem nekoukal přesně, co tam je. Rád se nechám překvapit. Problém samozřejmě je, že jsem za lidi ještě před tím DLC nehrál, takže úplně nevím, co je nový, co je starý. Já jsem koukal na nějaký ty jednotky, co jsou tam nový. A nějaký ty hrdiny. Takže máme úkol hnedka. Těch snad budeme dostávat víc a víc, protože za Bestie jsem si všiml, že tam skoro v podstatě nejsou, jich tam minimum. Takže musíme porazit v bitvě armádu, která patří této říš, této frakci. 1000 zlaťáků, pokladnice. Jasně. Tak, máme tady... Jasně. Máme tady, jak se jmenuje, Volkmar Pochmurný a máme zautočit na tyhle secesionisty. To znamená, ale my máme tak nějak vyrovnanou armádu, takže si ještě naverbujeme pár regimentů. A kolik máme peněz? 5 942 příjem, to je krásný příjem oproti Bestím, teda oproti Zelenokožcům, no Bestím taky. Hele, co je tohle? Flaglanti. Počkej. Pěchota s palcátem. To jsou, jak se tomu říká nějak... prostě to jsou takový ty elitní jednotky, takový ty vybraný za tu říši. Co to? Tady jsou ty úřady, jasně, technologie, ty ještě nemůžeme, to musíme postavit. Hele, prvé postavíme vylepšení tady, zhromaždiště, což nám otevře flagelanty, kopítici se štíty, střelci z kuše a halepartníky na ty, ale potřebujeme ještě jednu budovu. Tak, a všechny ostatní města. Osady jsou zamknuty, protože jsou obsazeny, takže budeme si prvé muset poradit s těma hlenstěma. A až pak rozšířit. Tak, dva regimenty postav... Můžeme tři? Tak ale co je to hlensto? Domobrana svobodné kumpanie. Slušný bojovník zblízka, přesunuté postavení. Slabá proti zbroji. Koukám, že mají pistol, banditku a mají šavli nějakou. Můžeme někoho předsunutý? Ne, takže jenom oni jsou předsunutý. OK, no. To zase nebude úplně taková extra výhoda. Možná si dáme ještě jedny šermíře. Vyzkoušíme i tyhle. Vyzkoušíme všechny jednotky, ať se pokocháme, ať se podíváme na všechno. Tak, úřad. Máme tady úřad, můžeme ho jmenovat do úřadu. Je zamknutý. Když mi to tam nepíše, jak se to odemkne. No, koho můžeme obsadit? Můžeme obsadit správce státní pokladny, což nám strážce pokladu, jasně. Produkce dalšího obchodu, ten zdroj plus 5%, to je zajímavý. Příjem ze všech budov plus 5%, OK. A nebo kastelán stavitel, a to uděluje... Minus 10% pro artilérii, udržování jednotek. Tu ještě nemáme, tak to je zbytečný asi. A náklady na stavu, minus 10% pro všechny budovy zdejší oblast. Jo. To se možná mohlo udělat. Jde to ještě zrušit? Doufám, že tam není žádná pokuta. Není tam pokuta, dobře. Bude to fungovat takhle? Co? Ne, plus 5% příjmů, minus 10%, plus 5%, to je 200, zostávám za 1800, 200 ušetříme, to není špatný, jo, to je dobrý. Stejně budeme teďka stavět, kolik máme, potřebujeme přebytek obyvatelstva, takže 4 kola, jo, dáme tohle. Je zajímavý, že můžeme evidentně teda jako asi prohazovat ty... úřady? Je to možný?
Podíváme se na diplomaci. Uvidíme příště, kolik si ho můžeme... Jasně. Jestli ho můžeme vyšoupnout z toho úřadu a šoupnout do jiného úřadu. Bych chudák se stěl, furt stěhoval z ministerstva na ministerstvo. Tak, to je spousta těch provincií. Většinou nás teda moc jako nemají rádi. Tady tyhle dvě nás mají rádi, což je fajn teda. Pak to vojenském přístupu... Dohoda o neútočení. Jinak všichni nás nesnáší. Hele, bestie tady jsou. Trpaslíci, Karaknon, Karakziflin, Upíří hrabata, Templhof, Lepkobeři a Drtiči Lebek, super, Kislev, Bretonské království, zajímavé. Tak, Styrland. Styrlande. No, samozřejmě, že přicházíme v míru, můžeme obchodovat. Nemůžeme obchodovat. Jo, počkej, tady se to ukazuje vlastně. Já jsem ještě neobchodoval v téhle hře. Člověk hraje tak dlouho. S kým můžu obchodovat? S Ostlandem, ale tomu se to nelíbí. Nemůžu obchodovat. Proč nemůžu obchodovat? Obchodní stezku z jejich hlavního města nelze zřídit. Británie. Nikdo tomu není nějak zatím extra nakloněn. Vývoz clo 57, 59, Nordland 56, ale zkusíme celkový postoj 4 zhoršující se. Zlepšují, ale nemůžeme obchodovat, to je škoda. Neutrální, to by mohli přijmout. Obchodní dohoda. No, samozřejmě, že budeme přátelé, neboj se. Samozřejmě, odmítli. Jo, už vidím, všichni budou odmítat naše nabídky. Kašlem na to. Odklikneme kolo. Naverbujeme jednotky. A jdeme do bitvy. Tak. Jo, tu máme docela dobrý rozsah. Tak, máme slušnou armádičku už. Wow, tady toho je víc, postavení pochodové, jasně, klasika, postavení přepadové, dobře. Umožní překvapit útočné protože. Jo, nemůžu se pohybovat, jo, zůstane skrytá a přepadává kolem procházející nepřátelé. To mě víc baví ty bestie s těma jejich přepadama, to je dost jednodušší. Nájezdnické, oni můžou dělat nájezdy. Co pak mi to dává? Příjmy, jasně, veřejný pořádek, snižuje v té provici, růst snižuje, imunní vůči přeřezený ztrátám, vitalita, jasně. A postavení táborové, což umožňuje doplňování jednotek, imunní vůči ztrátám, zvedne to velení, zvedne to obranu. Dobrý. To bude spíš, když budeme chtít tak nějak doplnit, asi ono to bude rychleji doplňovat ty jednotky. A postavení propůjčení, co to je? Zvyšuje příznivý vliv magických proudů, když bojuje v bitvě. OK. Pohybový dosah kampaně. Takže nás to zpomalí, ale máme za to větší magii. Dobrý. Nic. Jdeme zaútočit. Sigmar je s námi. Terén pastviny. Co pak má za jednotky? Šermíři, kopíníci, střelci zkuše. Tak to by mělo být easy bitva. Uvidíme. Šermíři tvoří rozhodnou bojovou linii, s meči v rukou se nejlépe cítí v boji zblízka v srdci bitvy. No jasně, tak šermíři budou tvořit páteř armády v podstatě. To bude takový ten čelní, taková ta první linie. Protože mají štíty, takže jsou odolnější vůči střeleckým jednotkám. Jsou to poměrně levné jednotky, postradatelné. A můžou se docela snadno nahradit. Jo, když už tady nahráváme takhle, tak samozřejmě si zase pojmenovávejte jednotky, není problém, jediný, co uděláme jinak v tomhle, v téhle sérii oproti předchozím, tam už to měnit nebudu, ale tady to zavedeme, hrdiny necháme bez pojmenování. Je na to moc velká tlačenka, moc velký hádky o to, takže hrdiny nebudeme pojmenovávat tentokrát. Jednotky si pojmenovávejte, jak chcete. To je bez problému, ale hrdiny asi necháme hrdinama. Tak, OK, tak oni jsou tady někde na tom. Ale tady je lesík.
Tak jízdu dáme do lesíka. Schováme do lesíka, ono se stejně jako odkryje, to je jedno. To jsou tělen si naši... To je ta free company. Můžeme jí dát i do lesíka schovat. Měla být skrytá, že jo? Skrytá, jasně. Tak. Ready! Swordsman! Počkej. Jedna, která úvodu se pokocháme jednotkama, jak vypadají. Jo, jo, to se mi líbí, to je dobrý, to vypadá dobře. Zbroje, počkej, počkej, on nemá, má štít, dobrý. Už jsem se lekl, že nemá štít. Štíme štíty a chudák Franta štít nedostal. Tady jsou ty flagelanti, jsou masakrózní. To jsou taky starý páprdové, ale většinou. Tady vzal zvon ze záchodu a jde s tím do boje, dobrý. Tak, to jsou druhý flagelanti. Tady máme střelce z kuše, ty jsou v podstatě úplně stejný, akorát mají kuš. A kopínici jsou to samý, akorát mají kopí. A tady máme toho našeho nového hrdinu, Volkmára. A ten je taky luxusní to kladivo. Oh, nice, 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 nice. A ještě se podíváme na... Miliša. Jsme dali do lesíka. Jo, jo, ty jsou dobrý. Ty se mi líbí. Pistol, šavle. Občanská válka, jasně. Super. A jako poslední... Ty krán. Pánové. Vám to hoří. Vy jste se nespálili, hoši. Tak to je masakr. To je luxusní jízda. Wow. Wow. Super, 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 super. FP se umřelo. Ty báho, už se těším na tu novou grafiku. Už se těším. Tak, střelci zkuše. Klasika, uděláme jakou klasickou formaci. Nebudeme to nějak hrotit. Přece jenom je to taková normální bitva. Ano, to dobře, že si ničeho nebojíš, protože pod mým vedením by se směl rozhodně bát. A, tak, to je roztomilý. Dobře. Free Company by mohla pod kopec. A vy rozhodně byste mohli sem. Tak. Vy byste mohli rozhodně zpomalit, protože potřebujeme počkat, až tam dojdou ty ostatní. Vy byste taky mohli zpomalit. Tak, abyste hlavně nebyli zadejchaný v boji. Flagelanti jsou nějaký rychlejší. Ale počkej, jako nepředbíhejte. Taky umřete. Na všechny se dostane pod mým velením. Oh, nice. Jízda jede. Super. Tak. Můžete už trošku přidat, protože vy jste dál. Tak. Jdeme. Charge. Ale... No, to víte, že jsme to posrali zase. Ach jo. Už nás zasypávají šípy. A jdeme. Jdeme na to. A zautočte na ně. Zautočte sem. Ještě se nám... Ty máš nějaký kouzla? Nemáš žádný kouzla. Proč nemáš žádný kouzla? Pal. Ty běž na generála. Vy zautočte. A vy taky zautočte. Tak, vy se stáhněte, protože vám jdou na pomoc. Mají zapnutý, ale ten distanční režim. Tak.
Počkej, zase pryč, jako nemusíte to tam všechno se snažit vyhrát sami. Protože... To bychom zase o vás v rychlosti přešli. Tak, vždycky to objedeme. Ne, vy tady zůstaňte, já chci tyhle ty. Tak, ježišmarja, ty dostávají nějak na budku od těch šermířů. Vypalte na ně. Utočí na mého šlechtice v pohodě. Tak. Zautoč na ně. Ale přestaňte si tam hrát a ty střelci mě tady docela štvou. No výborně. No tak to jsou zase porodní bolesti takhle ze začátku. Myslím, že všechny naše první díly, kde jsme bojovali, dopadly hodně špatně. Teda snad až na bestie. Ale jako, vidíte to? Oni se zastavili. Oni mají charge. A oni dojedou k nepříteli a zastaví se a stojí. A pak do nich píchají těma. Ach jo. A zase ztrácíte moc jednotek, takže... Můžeme se vrátit, tak... Střelci, vy můžete... Ten jejich vůdce je furt nějaký zrádce. A ten jejich vůdce to tam kosí. Vy se stáhněte. Já je zautočte. Hele, ty kopíníci útočejí líp než ta jízda normálně. Ale je možný. Je možný, protože to dělá všechna jízda. Že to je ten typ příkazu, jo. Že když zadáte takovýhle příkaz zaútočit, tak oni neudělají ten klasický charge, jako když prostě dáte přímý útok. Což je trošku divný teda. Jakože když dáte tuhle křivku, tak oni prostě dojedou a pak jenom bojujou. Když dáte přímý útok, tak oni prostě tím projedou jak nůž máslem. Zvláštní. No jo, jestli utrpěli až příliš mnoho ztrát, na můj vkus, ti šermíři taky, ty si tam vrhli, to byl zase zmatek ze začátku, ten tam poslal. Ach jo, na ten alt furt zapomínám. Tak, co můžeme, máme na výběr pokladnice, to nám sníží doplňování jednotek. $293 a na jedno kolo. Jenom. To není zajímavá volba. Teda to není vůbec jako špatná volba. Velení, jasně, a doplnění jednotek. Dáme doplnění jednotek klasiku. Tak. Ten zdrhne. Dobře. Získali jsme tohle. Ten získal zkušenosti. Výborně. A musíme dobít ten Grunburg. Tak. Grunburg. Tři kopíníci, dva šermíři, to je něco, s čím si poradíme, ale budeme potřebovat trošku víc jednotek. Tak. Určitě takhle. A dáme ještě tohodle. Pičkej. Možná tohodle nechám bejt. A počkáme si na nový ty. Počkáme si na nový jednotky. Příští kolo. Počkáme si, protože budu do táborového postavení stejně, abychom doplnili stavy. Chceme doplnit hlavně ty rytíře. A pak... Oni sice samozřejmě... taky narostou, ale aspoň o to bude větší bitva. O to bude větší sranda. Jak to tady vypadá vůbec? Tak. Jasně, tady mají to hlavní sídlo.
No hlavní sídlo, no. No její hlavní sídlo. To je jasně. Takže naše provincie se skládá z těch čtyřech. Jasně. Altdorf, tam se odehrává jedna z těch, jedna z knížek. Myslím, že Zabíjíš Skellenů se tam odehrává. Což mě furt mrzí, že tady ještě nejsou Skaveni, ty blaho. Ale jestli vyjdou Skaveni, tak za ně hraju okamžitě. Nuln, jasně, Auerheim, Sněm. To je zvláštní, něco překládají a něco nepřekládají. Kemperbad, Karoburg, Marienburg. Pičky, Marienburg je tady. Kde jsou teda bestie? Jsou tady někde, ne? Taký otočený lehce, možná ta mapa není. No, uvidíme, to se nám staví, dáme odkliknout kolo, Wolfmar má schopnost. Já jsem si říkal, můžeme mu dát válečného ohře, což není vůbec špatný, ale víceméně to je jenom dopravní prostředek, který teda zatím nepotřebujeme úplně, protože bude se stejně chodit s pěchotou, vždycky jsme začínali s tímhle, tedy což nám zvyšuje rychlost pohybu po mapě, to ale teďka úplně nepotřebujeme, protože tak nějak je všechno na dosah, takže jsem si říkal, že pozbudíme velení, aby nám pozbudíme jako ty jednotky, které máme, že aby ta naše armáda byla o něco lepší než ta armáda nepřítele, protože hrdinu úplně podpořovat teďka taky nebudeme, takže dáme plus 5% velení a pak se nám to tady hezky odemkne a zvlášť ta obrana pro kopijníky šermíře vypadá zajímavě. Tak jo. Výborně. To je frakcí. Usídlil se v hradě, jasně. To je naprosto, se dalo naprosto čekat. Skvěle. Tak jo, to bude pro první díl všechno. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, že stále sledujete sérii Total War. Budeme pokračovat. Snad dohráme někdy ty předchozí série, aby se nám uvolnilo místo, protože už toho začíná být trošku moc. Nevím teda, jak to budu vydávat, ale snad nějak uvidíme, pokusím se. A jo, já se budu těšit na příště. Tak čau.